jsem obrazila, jsem koukně, myslela jsem si, že možná bude lepší, ale už to sama nezvládla. To je úžasná, úžasná, ona je Mariánka, umělkyně, dáte si něco na to tě? No tak já jsem jeho otec, to má velmi těžší, to se budeme spolu často stretávat. Bol tu taký vysoký a išiel robiť kurča. Čo, kurča? Ale chcem, aby ste mi odpovedali úprimne.